Vyčerpaná s nohou v sádře, ale s úsměvem na rtech dorazila Vendula Svobodová na druhý ročník udělování ceny Kapky naděje do francouzské restaurace Obecního domu v Praze. Tu cenu jsme vymysleli společně s panem Sidovským a je to takové příjemné posezení s přáteli a sponzory a je to právě i trošku takové jejich vyznání k té naší značce, k Kapce naděje a já jsem právě v tuto dobu za to velice ráda. Na jakou dobu prezidentka Kapky naděje naráží? Na uplynulých 10 měsíců jejího života, kdy ji provázely samé tragédie a nepříjemnosti. Přišla o 2 blízké muže, manžela a tatínka, v médiích se řešili a stále řeší její příjmy i údajní milenci. Ten nejčerstvější, Dan Hulka, měl na slavnostním večeru dokonce zpívat, jenže se nedostavil. Daniel je nemocný, dneska nepřijde a co bych dál k tomu řekla? Je to prostě můj kamarád a bulvárním plátkům už se můžu dneska díky bohu jenom smát a jenom se s nima soudím a vyhrávám. Smích se ale u Svobodové střídá s vyčerpaností. Může za to prý mediální hon. Já si myslím, že takovýhle 10měsícový vyčerpávající boj mediální, tady nebyl na nikoho tažen ani veden, takže jsem z toho trošku vyčerpaná. Nicméně dneska už tyhle věci beru s nadhledem a snažím se je vypustit, snažím se věnovat svoji práci, svému synovi, svojí rodině. Jsem člověk, který dělá svoji práci srdcem a já věřím, že to je vidět a děkuju všem lidem, kteří zůstali při mě stát. Stát při Vendule Svobodové zůstali také sponzoři a proto se mohl uskutečnit i gala večer Kapky naděje, při kterém se podávala jídla jako grilovaný filet z jihočeského candáta či mléčný telecí hřbet. Především se ale oceňovalo. Osobností roku se například stal ředitel pražské zoo Petr Fejk a cenu cti si odnesla mecenáška umění Meda Mládková. Škoda jen, že večer svou přítomností nepoctil režisér Jiří Mencl, kterého nadace ocenila coby umělce roku, nebo fotbalista Tomáš Ujfaluši, který měl převzít cenu sportovce roku. A jak se vdova po Karlu Svobodovi právě cítí? Mám zlomenou nohu, ale nemám zlomený srdce z nějaký nový lásky a prostě tak nějak dál jako se na 50% ohlížím dozadu, pořád, bohužel, a chtěla bych ty procenta nějakým způsobem převýšit, abych koukala dopředu. Mimochodem, jestli někdo stále nemá jasno v tom, z čeho Vendula Svobodová žije, tady je odpověď. Já nemám co skrývat, takže já mám vdovský důchod. Takže teďka jsem si brala nějakou leasing na televizi a tam bylo napsáno kolonka důchodce. To mě docela zarazilo teda.